Čau, čau, čau lidi, já vás zdravím u další epizody z naší semnautiky. Takže v poslední epizodě jsme měli ten problém s tím bugem, kdy jsme objevili, ano, sice jsme objevili Degasy, ale do toho se nám bugl Seamoth s naším upgradem na Ponor, na tamhle tom ošklivém ostrůvku. Hrál jsem trošičku za kamerou, našetřil jsem si, ten Seamoth nový jsme si udělali, to víme. Ale musíme si udělat za prvý vylepšení, protože samozřejmě bez ponoru nám to jako půjde trošičku na prdlajsku, ale to nám jako netíží, protože my si dneska vytvoříme další důležitou věc a tím bude, já se omlouvám zase než to na ty zmatky, klasika, kde to máme brouku, vylepšené Cyclopse ne. Ne. Monopool. Ne, to by nemělo být ono. Ach jo. I am rebel, opravdu. Modifikační stanice. OK, takže budeme počítat. Počítačový čip, titan, diamant, olovo. Měl bych mít, jestli si pamatuju, já doufám, že si to pamatuju, bych měl mít všechno připravený. Počítačový čip, titan, diamant, olovo. Bych měl mít všechno někde tady připravený. Olovo, jasný. Není problém. Titan, olovo. Dobrý, máme. Titan, ano, máme. Počítačový čip. To uděláme, to by nemělo být zase tak velký problém. Počítačový čip. Vzorek plochého korálu, zlato a měděný drát, takže měděný drát, čeho se asi bude dělat? Schválně, toť otázka za milion korun, že by z měděný rudy, dvě měděný rudy, nebude problém. Měděná ruda, tady ty vzorky plochého korálu, já jsem si nazbíral mimo záznam, protože jsem to tušil, že budem potřebovat a koukala jsem na to, takže proto. Diamant si tady rovnou připravíme, lithium máme, magnetit mám, měli bychom mít tady relativně všechno. Měděný drát, pohodka. Počítačový čip, zlato, jasný. Zlato, zlato, pojď na to. Tak, další, progressing. Počítačový čip. A teď bychom měli mít všechno, je to tak? Koukneme na to. Ale tady ne, tady na to koukat nebudem. Tak, monitorovací nechci, taky ne, tady. A já nevím, ale kde se to dělá? Jestli to, jo, tady, my to potřebujeme tady, OK, a já nevím, kam to dáme. Haha, já mám trošičku jako problém s místem, já už to tady asi úplně jako rozšiřovat nebudu, když na tím tak přemýšlím, nebo možná tady do téhle strany, takže teď si to hodíme zatím takhle. Já doufám, že se to dá jako upgrade vždycky, to je jedna věc, co já potřebuju. No jasně, vylepšení pro nože, pro přežití, termo, nůž, máme. Vylepšení kyslíkový, nepotřebuji vylepšení ploutý, sportovní ploutý bychom měli mít. Vylepšení propulzního děla, počítačový čip, jasně. Vylepšení ponoru Cyclopse, určitě nutně potřebujeme. Nemáme vylepšení, ale je tohleto. Vylepšení ponoru Seamotha. A vylepšení prounu. Jedna věc, nemáme tohleto, takže my budeme potřebovat udělat ještě moonpool, jestli se nepletu. Terminál úpravy plavidel, to už bychom měli mít hotový, ale když tak se podíváme, každopádně já ještě budu potřebovat udělat určitě moonpool. A jestli se nepletu, moonpool, ale potřebujete udělat samozřejmě na té lodi, místnosti základny, tak ne jo. Titanový ingot, dva, mazivo a olovo, OK. Takže mazivo, olovo a titanový ingot. Titanový ingot by neměl být problém, to už tady mám dokonce snad připravený. Silikonovou gumu ne. Titanový ingot, einmal. Já si tady hodím všechno to. Všechno sem. Olovo, hodíme sem. Teď uklidím všechny křemen a všechny tyhle ty věci.
Já mimo záznam potom trošku zase prodloužím, ale respektive zvětším naší bázi, protože vidíte, že je to lehce nedostatečné už. Jeden potřebuje jich 10, jestli se dopletu. Vezmeme všechno. A mazivo. Vezmeme maziva obě, ještě, že jich máme tolik. No, výborně. Mělo by to stačit. Uděláme si titanový ingot. Titanový ingot ještě jeden rovnou. Tak pojď, kámo. Výborně. A ještě si uděláme tady rovnou z tohohle, ať se toho zbavíme. Tak, výborně, výborně, výborně. Pokračujeme, jak je libo. To je pohoda, pohoda jazz. A měli bychom mít moonpool olovo. Potřebujeme dvě olova. Teď jsem, ne, měli, olovo bychom měli mít, jestli se no, vlastně máme. Hodíme sem další korále, ještě tady sem podíváme. Zase tady ty lagy, to se stává. Jinak, každopádně, koukal jsem na kaši, dával info, doufám, že to bylo na kaši, omlouvám se odborníkům, borcům, myslím, že na kaši dával na YouTube videjko o tom novém datadisku a prodloužení, tak doufám, určitě jukněte, najdete to normálně, nebude žádný problém. Takže každopádně, mě bychom měli udělat si moonpool. A já nevím, přiznám se, že vůbec nemám ponětí moonpool. To nebude tady, tomu nevěřím, že by se použil moonpool. No jasně, tak to je přesně ale velká část toho, to je na lodi, to není tady. Nebo se snad pletu. Tak, moment, moment, moment. Opustit základnu, my si vlezem zpátky. Zpátky, zpátky. Wow. Zpátky do našeho Cyclopse, tam jsme nějaký ten pátek už nebyli, takže nám to vůbec nevadí. Tak pojď, vsaj mě. Vsaj mě. Jasně. A tady by se někde měl udělat moonpool, nebo se snad pletu. Moment, moment, moment. Jako to je až takhle, to, tak to ne, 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 to je blbost, takže to je velká budova. Ale já se chci teda stejně na něco podívat, takže ono o nic jakoby nejde. Tady máme použít fabrikátor, to je vylepšení Cyclopse, vylepšení štítu Cyclopse, Cyclops, systému Cyclops. Tady nepotřebuju tohle, já potřebuju jinou část. Tady. C-mod. Vlastně, modul vylepšení. To je ten panel? Ne, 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 to mi tady něco chybí. Já chci dneska se opravdu věnovat jenom tomu upgradeu jako takovému. Tady budu chtít určitě tohle se udělat. Monitorovací místnost, to nutně potřebuju. Ta nám zlepší úplně všechno. Střední umění teplou elektrickou, to bude bomba, vzduchový čerpadlo, no, tak to ani nepotřebuju. Kyslík, jakoby sem. Ale terminál úpravy plavidel. Titan, počítač. Pro vylepšování zakotvených lodí. Plavidel, jo tak. Terminál úpravy, to už máme. Jadernej, bioreaktor, filtrační zařízení určitě nutně budeme potřebovat. Takže já jdu teď udělat každopádně back. Jedeme zase zpátky. A musíme udělat druhou část a tu uděláme. To už jsme moc, trošku jsem se ztratil, nevadí. To bychom mohli napojit třeba sem právě. Ne, tady ne, tady ne, to je blbost. Kam my to tady napojíme, guys? Já budu muset tady trošičku zamachrovat. Poklop. Ježíš, dva titany. Vážně mě to stojí dva titany. Já je nemám? Co to je za blbost? Jo, to musím stavit zvevnitř, to je divný, ne? Zevnitř musíme teda postavit, OK.
Moment. Můžeme vstup do objektu. My nemáme dva titany? Aha, tam jsou křemen dvakrát, no jasně, takže takhle. Dobrý, sorry, omlouvám se, nezvěte na mě, všem jsem si to. Vy budu hodnej. Tady se občas ty lagy stávají, klasika, trošku nás to tady zlobí. Já věděl, proč křemena si vzít, takže takhle se hned toho zbavíme. Na další prostor těch hub jsem radši vzal víc, protože víme, jaký jsou s tím problémy a docela musím na základ vždycky zpátky. Musím plout. Tak, uděláme poklop. Výborně, děkuju. Krásný, musím se pochválit občas. Já budu muset udělat ještě teda ten moonpool. A já to budu muset ještě zvětšit někudy, protože tohle to by bylo trošičku jako malý. Opravdu nebylo by to pravý ořechový. Ne, to bylo studi, budu muset. No já to budu muset nechat takhle zvětšený, protože jinak mi to nic nedá. A já přemýšlím, že tady budu muset rozebrat tohle a udělat. Kde to máme, chlapci moji? Ne, to jsem nechtěl. Více účelovou místnost. Poklop taky ne, podstavu taky ne. Okno taky ne, já jsem slepý jak patrona. OK, moonpoole, tak kde pak tě máme, kamaráde můj? Já doufám, že to půjde, já budu lehce na s. Neříkej, že to budu muset udělat až tady jako jo, vážně. Tak to jsem zvědavý, kolik mi to ubere. No, to je tak akorát už teda. Už nesmím ani víc, ani míň. Protože to by nedopadlo dobře. Tak, výborně. Tohle to bychom zvládli. Máme moonpool, máme tohle z toho. Já si budu muset tady trošičku pohrát s tímhle s tím. Protože to není, jo, jasně, teď to chápu, ten mu... Bez lidského... OK. Jo. Wow. Hej, tak to je krásný, ale tohle to guys. Každopádně, tady my budeme ten na ten moonpool, jestli se nepletu, zkusíme sem dát... tady máme dneska už ten vstup, takže na jednu stranu je to dobrý. Já chci zkusit tohleto. Bude to opravdu první zkušební, jako jo. No jasně, tady nám to takhle hodí krásně. Výborný. Máme tady parking, nemusíme ji parkovat. A teď už tady můžeme moduly vylepšování. Sem bych si teda já hodil. Za prvý... Za prvý vylepšení, respektive toto, ach jo, nechci, počítačový terminál úpravy plavidel, to bychom měli mít, titán, počítačový čip a měděný drát, zkusíme tohleto, měděný drát udělat, to by neměl být problém, vidíte, že opravdu nevím ani polovinu věcí, jak to funguje. Ale tak to snad není zase takový zlo. Měděný drát. Tohleto, nebude problém. Uděláme si pak jídlo, protože máme lehký hlad. Já se zbavím aspoň některých zbytečností. Tak pojď. Jeden, druhý, děkuju. Tak pojď, kamarád. Kamarád taky rád. Tady máme postavený, já doufám, že to není tamto, co si myslím. To, co máme tam, já doufám, že ne. Tak pojď.
Já bych to chtěl mít někde, ať to máme relativně OK, v rychtíku můžeme to, nemůžeme to mít tady. To je divný, ne, takhle postavený, i když je to samozřejmě možný. Univerzální moduly, jasně, máme to. Modul snížení potřeby, modul úložný prostor, výborně, to jsem rád. Moduly prosímota. Na to potřebujeme, jo, to je ono, dámy a pánové, přesně tohle to já jsem potřeboval. To je ono, guys, to je ončo. Teda nevím, proč je to takhle divně, jo, takhle. Simot, dobrý, to bychom měli, plně nabito, modul pro proun, jasně, tady i vidíte právě, proč potřebujeme ty rubíny a takovýhle věci. Polyanilin, nevím, co je polyanilin, torpéda, výdřivé torpédo, wow. Plynové torpédo, plynový váček, OK. Preventivně vystuže to před kolizí, že snižuje poškození normálních podmínek, použijte prosímot i proun, nepotřebujeme. Spotřebu taky nepotřebujeme, uložený prostor taky ne. Tvrzený skvěl, tohle to určitě, solární dobění ne, obraný systém Seamotu, kde je silné fyzické pole pro odrážení agresivní fauny, wow. Seamot, torpedovací systém. What? Tohle každopádně. Takže titanový ingot a... Co to bylo? Prosím, titanový ingot a dvě skla. Skla bychom měli mít, to už bych měl mít hotový. A titanový ingot doufám, že budeme mít. Jsem každopádně rád, že se nám tohleto, že jsme tohleto vládli. Můžu tohle zase nějak rozebrat? Já to nechci tady. Protože já budu muset samozřejmě trošku zvětšit bázi. A hlavně budu muset udělat ještě... jednu věc, protože budeme mít asi malinko trošku za chvilinku problémy s dobrý, budu potřebovat filtrační zařízení, budu hrozně moc materiálu teď potřebovat, proto jsem relativně rád, že máme všeho nějak tak dostatečné množství. Máme hodně materiálu, což je dobrý, titanu máme opravdu hodně, si udělám ten titanový ingot. Já udělám rovnou s dvou, to je, ten titan jako nebude klasický problém, když tak tu máme velký zásoby. Tak, a co tam bylo dál na ten? Uděláme rovnou dva ty titanový ingoty. To nebude žádný stressing. One. Jak ne, co nám ještě chybí, kámo? Ještě mě? No to řeknu, ne? Aspoň se ho zbavíme na jednu stranu. A já se budu aspoň pak mimo záznam zase vydat na nějaký to dobrodružo. Trošku. Sbírat materiály. Tak pojď, pojď. Výborně, titanový ingot is home. A co to bylo dále teď? Samozřejmě si musím podívat. Jasně, doplníme tekutinky, jeden. Druhé, jasně, pohodka. Dík. Máme to. Tady já budu muset pak někde udělat nějaký to rozšíření. A já mám trošku obavy, že nevím kde. To nejde udělat tady odsud, co? Nevadí, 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 já si s tím poradím. Každopádně, tady, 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 pojď. Simo v doku, pohodka, jasné, brouku. Co to bylo? Pro proun zatím ne. A dvě skla, jasný. Budu moc rád, že budeme mít hotovou tu hloubku, protože to prostě nutně potřebujeme. Takže to je pohoda. A dvě skla, ty jsem už někde si připravoval. Jedno, druhý. Výborně, tady si hodíme jedno, druhý. Tak, teď se mi to trošku sekalo. Jeskyní síru určitě nepotřebuju, diamanty si hodíme sem. Titan taky nepotřebuju, sůl. Výborně. Jsem opravdu rád, že se nám to takhle povedlo. Silikonová guma, co tady dělá? Titan, sůl, zlato odhodíme.
Máme tu hrozně materiálu, guys. To... Já si říkám, že to nějak nehybe. Takže to máme jednu. Tady možná bude trošku místa. Stříbrná ruda. Sůl. Sůl. Litium, výborně. Titan, mazivo. A co? Titanové sklo. Výborně. Takže budeme mít první vylepšení. Opět první vylepšení pro našeho krásného Simota. Ale my se musíme taky zaměřit samozřejmě na další věci. To není jenom o Simotovi. Pojď mi, brouku, pojď, prosím, děkuju. Tak, jsem rád, že to máme. metrů. To je krásný. Podívejte se na tu nádheru. Ale to by nebylo všecko, protože já bych se rád podíval, co bychom mohli udělat do dalšího Simota. To je první verze. Systém. No vlastně, tak teď už nás to jako by moc nepustí. A když sem dáme, když to tak řeknu jako lakomně, naší... Pojď sem. Já jsem se to zase určitě... Já jsem si to určitě zaplavil, respektive ne zaplavil, měnil, protože teď přesně nemáme počítačový čip, diamant, olovo, takže to uděláme repete, ještě jednou, nevadí. Takže počítačový čip, to na to potřebuje měděnej drát, to už znám z paměti, to znamená dvě mědi. Tak, olovo. Hele, tohle si já tady rovnou nechám. Olovo. Tady, jestli se nepletu, dvě houby potřebujeme. Tak pojď. Měděnej drát. Nebude problém. Počítačový čip. Zlato. To si samozřejmě už nepamatuju. Klasika. Tak. Počítačový čip. A teď samozřejmě nevím, co to bylo. Tak, pojď se podívat, kamaráde můj. Máme tady nějaký novou. Jo, tady to už máme. Tak, titan, diamant. Pohodka. Diamantů máme hodně. Tit a titanů ještě taky máme dost. Když tak si uděláme zásoby, není problém. A tady už by to mělo snad být všecko. Výborně, uděláme to vedle v té technické místnosti. Ale já bych ještě chtěl rád udělat jednu věc, ale nevím, jak se mi to povede. Protože to se tak jako sranda nebude. Můžeme to stavět třeba tady. Výborně, to je malý. To je krásný, to můžeme. Jsme to šoupli sem. Modifikační stanici. Výborně. Vylepšení kyslíkový lahve, není potřeba ploutví, není potřeba propulzní dělo, použije dynamickou silu odpuzení objektů v dosahu. Vylepšení cyklopse, vylepšení plánu, nemáme tohle z toho. Vylepšení ponoru Simota 1, ocelo-plastový ingot. Jasně, to bychom měli, jakoby, dva magnety, tvrzený sklo, ocelo-plastový ingot. Dobrý, to bychom mohli ještě udělat tohle z toho. Protože to už by nám asi rozhodně stačila ta hloubka. Ocelo-plastový ingot, to se dělá, no, to budu trošku... To je titanový ingot, jestli se neplne, nebo dva titanové ingoty dokonce. Pokročilý materiály ne. Oceloplastový síťovina. Sklo. Titanový ingot a dvě litia. To by jako šlo. Magnety si tam rovnou vezmem. Rovnou dva. Litium. No, já se samozřejmě nepamatuju nikdy, jak vypadají ty materiály. Takže se omluvuju. Jeden, dva. Ještě, víte, ještě jsme to... Oceloplastový ingo, dobrý, to by šlo. Teď jsem zmatený jak polární včela, takže výborně. Jasně, doplníme tekutinky, to se nedá nic dělat. Počkejte, a když vyndám z té lodi, to mi dej. Jasně, to nebude problém, to bychom jako zvládli. Vylepšení Simota. A tvrzený sklo, zase tvrzený sklo, já to sklo prostě nenechám.
Nemůžou mi ho flinku nechat. Nevadí, nevadí, nevadí. Takže jeden, dva, tři. Tady si hodíme hned další, použít záhonek, hodíme čtvrtý, výborně. A tvrzený sklo se dělá. Já si tyhle základní věci vůbec ale guys nepamatuju, ale absolutně ne. Měl bych za sebou začít něco dělat trošku. Tvrzený sklo. To nebude asi v těch lepších, to bude základní. Stalkerův zub a sklo, výborně, takže my si budeme muset ještě zajet pro Stalkerův zub a pak už to ukončíme. Já se podívám, klasický sklo, to znamená křemen, to je jasný. Sklo, sklo, no, křemen. Sklo se dělá, výborně. To by se měli, ale Stalkerův zub, takže já přesně jsem věděl, že budeme na něco do budoucna potřebovat. Přesně se to dalo očekávat, guys. Tak dáme si tady jedny chipsy. Takže teď to tam hodíme. Potřebujeme Stalkerův zub. Tak mi neříkejte, že to bude takový velký zlo. Jak já se toho samozřejmě obávám. Takže teď si sem hodíme na stopy do Simota. Tak a my musíme plout tamhle tím směrem. Tak, potřebujeme jeden Stalkerův zub. Samozřejmě by bylo možná lepší do budoucna, ať jich máme víc. To já ještě nebudu dělat mimo záznam, protože to prostě k té hře patří. A dá se to zase zvládnout, už jsme to viděli několikrát, ale opakování je matkou moudrosti, takže why not? Tady je ta... Jo, to už plavem blbě, tamhle tady, to je kousíček, to je pohodka. Když máte třeba kliku, tak je třeba najdete i na zemi, ale... Já jsem si samozřejmě nevzal to, to mě mrzí. Stříbrnou rudu rád jako si vezmu, why not? Teď si zase nahrábeme trošku materiálu. Já jediný, co potřebuji teď, momentální situation, je... Jeď, výborně, děkuju, děkuju, děkuju. Hodně mahle, tamhle jsou hajzlíčci. Zlato, děkuju. Takže trošičku si zase nahrabeme materiálu, ne moc, ale každá troška se počítá. Olovo, tak to se mi hodí. Hele, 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 co ty, ty se mě bojíš, nebo? Děkuju, holo, tyton, děkuju. Počkej, když tě praštím, co to udělá? Neudělá to asi nic, co? Neudělá. Takže já budu muset najít jedinou... Hele, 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 pojď sem, dej mi ten zub. Nedal jsi mi zub, jo, kámo. Dobrý, já si to budu pamatovat. Tak, samozřejmě jednoduchý způsob takhle hodit, ať oni se nažerou tady toho kovového odpadu. Chytni ho. Jo, mámo, dík. Výborně. Easy, lemon squeezy. Guys, co jste si mysleli, že jsem nějaký začátečník tady v tom. Samozřejmě jsem, jako nebudu tvrdit, že nejsem, když jsem, ale... Už mám taky malinko hodin tam nahráno, takže... Pohoda, proč se nervuješ? Dáme si trošku tady jídla, máme v pohodě. Můžeme plout zpátky. A máme to, já jsem rád. Dneska jsme udělali to dost, ale já si chci udělat ještě to vylepšení toho Simota druhý verzi. Tu trojku asi zatím úplně nepotřebuju, si myslím já. A já už bych příště za prvý trošku něco zase nahrál mimo záznam, protože budu potřebovat trošku nazbírat materiály, ty budou nutný. A vidíte, že docela to stojí a hlavně potřebuji se nějak trošku jako objasnit situaci tady té báze, protože to není úplně jako pozitivní věc, co se tady děje. Máme tady trošičku málo prostoru. Takže na to si budu muset trošku jako dávat pozor. Jinak tady si nevšimejte, to jsou ty gravitační pasti, jo. Já vím, že to je hrozný, ale nedá se nic dělat, musí to bejt. A já, co jsem to, já jsem chtěl udělat to vylepšení, nebo ne?
Teď samozřejmě jsem lehce zmaten. Jo, potřebuji to tvrzený sklo. Jasný. Tvrzený sklo máme, jo. Tak, výborně, můžeme si jít udělat, nebo nemůžem. Můžem. Nemůžem, máme venku loď. Proč já to dávám takhle blbě, nevím, ale OK. Když my máme už parky... Tady jo, vidíte, au. Jasně, doplníme, všechno bude. Tak. Výborně. Vylepšení Simota, jasně, tady už bychom měli mít. Vylepšíme rovnou na verzi 2, teda, jak jsem říkal. Takže za to jsem rád. Máme to tam? Výborně, můžeme se teď potápět ještě hlouběji a já se skláně podívám do jakých metrů. Do 500 metrů, tak to je nádherný, guys. Už se můžeme potápět 500 metrů hluboko, tady si to rovnou opravíme. Počkej, to je... What? Tak, opravíme to rovnou, tu naši lodičku. Výborně. Tak, výborně, tohle to bychom měli, máme 500 metrů, teď hluboký ponor. Nemůžem tady dát někde tu mobilní loděnici, nemůžem. Nevadí, já si jdu dát trošku šťávy v podobě tady našich krásných zásob. Tak, jeden. Takže tamto Simota už nemusíme řešit, máme teď mnohem lepší výbavy, takže pohoda. Tak, hodíme tady další. Hodíme tady, uděláme si zase trošku pořádek. Takhle. No, podívejte se, docela jako materiálu nás to stalo hodně. Máme celkem ještě jako dost, ale pomalinku nám to uniká všechno. Tady máme samozřejmě další. Ještě olovo, nějaký ten diamantíky, hodně soli teda máme tu už, jako asi ani tolik nemusím brát. Trošku málo, nemáme snad žádný křemen, nebo jsem slepý, máme tady 4 křemeny, to taky není zase žádný hit. A já určitě bych potřeboval teď udělat jednu jedinou věc, ještě se podíváme spolu tady zvenku. Jestli se nedá rozložit tady to, já si myslím, že asi nejde. Tohle asi nepůjde. Čekej, já nepotřebuji tohle, já potřebuji tohle. Napojení na jinou jakoby část asi nepůjde, co? Exit base. Tohle jsem nechtěl. Kovéčko, to rozeberem. Ale když to napojíme tudy, má, šlo by to nebo ne? Jestli jo, tak bychom měli vyhráno. Já budu muset samozřejmě udělat trošku jiný věci v podobě jakoby rozšiřování do stran a teda, znáte to. Ale rád bych to měl z krku a udělal jenom ukázku dneska. Samozřejmě máme výhodu to, že nemusíme teď nikam spěchat. To je vodorovně, já nepotřebuji vodorovně, kámo. Když to... Ale když to uděláme takhle... Prosklená, s ním prosklená, že ono stalo by jasný. Když to uděláme, jak se s ním otáčí. Jo, takhle. To nemůže být, může to být napojený. To by jako bylo fajn, a já přemýšlím, kudy by to bylo teď jako nejlepší. Ještě zkusíme si to náhodou, nepůjde třeba tudyma, ale já si myslím, že tudyma... Hele, ono by to možná i jako fungovalo. Tudy. Jestli jo, tady nemůžem, protože tady máme samozřejmě, jestli se nepletu... Moment, tak ještě uděláme jednu jedinou věc. Výhoda, že se to dá samozřejmě zrušit vždycky. Odkud by to bylo nejlepší, guys? Já si myslím, že... Tady ne, takže odsud, tady ta pravá strana.
Jasně, tady si by šlo. Tady ta pravá strana, kolik potřebujeme na vylepšení toho? To já už bych si když tak pohrál, jakoby, ale titán, nechci titán, já potřebuji klasickou chodbu. Dva titany, nebude problém. Nechci titana, najednou je potřebu titan. Jak nečekané zlo. Tak já vezmu třeba ještě jeden titan, ať máme. Teď se tady za prvý trošku aspoň uděláme ordnung. Pět titanů, tak to už mi stejně ničemu nepomůže. Tady ne. Tady ne a tady bychom měli mít. Tady to ještě můžeme trošku rozebrat, ať ho máme víc. Rozebereme tady ten škovej šrot. A hned budeme mít víc titanů. A to znamená, že nám vznikne i víc prostoru na všechno. Tak, výborně. Takže, jak jsem to říkal, tudy má, tudy má, tudy má. Tak, tudy má by to bylo nejlepší. Udělá se tam ten poklop? Jo, udělá, výborně. Tohle jako, no, ale budeme to muset trošku už zpevnit. Už nám to tady začíná trošičku moc nebezpečně kolísat. Já se podívám na to, na tu výstuž, co potřebujeme. Titan a olovo. To bych si pohrál, tady nemůžu, takže já to budu muset ještě tak o jednu zpevnit. Když to udělám ještě o jeden. Tak, a už víc nemůžu, už to víc nebudu zkoušet. Podíváme se jenom na to. Jasně, to bude v pohodě, ale už se nám to začíná zvyšovat a tam já udělám tu hlavní místnost. Tady já už nechci víc jako šlapat s tím, dvě olova potřebujeme. Ještě tohle uděláme, jedno olovo, tady bylo ještě někde, jsme měli, jo, jasně. Dvě výstuže, takže potřebujeme dvě olova, respektive čtyři olova a čtyři titany. Podíváme se, jak to vypadá tady. Doufám, že mě to pustí, no jasně pustí, tak to je v pohodě. Tady já udělám potom další část, kde bych potřeboval udělat takovou další technickou místnost, takže tam za prvý uděláme, to asi si necháme na příští díl už. To už nebudeme dělat dneska, ať ty díly nemají, zase nejsou zbytečně a na jeden díl to neuděláme hrozně moc. Musíme trošku taky zpomalit. Každopádně budu potřebovat udělat filtrační zařízení, potřebuju bioreaktor, ani nějak tak nepotřebuju extra. Rád bych udělal tepelné čerpadlo, hlavně monitorovací místnost, nutně potřebujeme, to se nedá jako nic dělat. Budu potom potřebovat za prvý tady ty výstuže, tak ty si udělám asi ještě teď. To uděláme ještě teď to zvětšíme o malinko. Tak, já se dívám rovnou, jestli tady neuvidím nějaký křemen nebo něco, prostě nutně potřebujeme. Výstuž. Počkej, počkej, počkej. Tak. 4,75 a ještě tady uděláme výstuž rovnou tu další, protože stejně tímhle směrem to potáhneme. 4,75, 6,75, to by jako šlo. Stejně tímhle tím říkám, tímhle směrem to potáhneme, takže to nám jako v ničem nevadí, to je krásný, jsem spokojený. Myslím si, že zase dneska jsme opět udělali velký progresy. Jsem rád. Určitě mi nechte nějaký ohlasy, co byste chtěli dělat v příštím díle. Já si myslím, že mimo záznam já udělám tady trošku zase progres v zásobách, kouknu co a jak, ale jinak si myslím, že pomalinku opravdu spím do té velmi těžké části. Teda myslím si, že je těžká, nebudu tady nic říkat. Ale myslím si, že můžu být jako sám se sebou zatím spokojený. Mě to baví, doufám, že i vás tahle série zatím baví.
Ani jsem neřekl, jaký máme díl, ale no, teď jste mě lehce dostali, lidi. Nebudu tvrdit, že sám mám trošku problémy teď se vyznat, jaký máme už díl, ale dobrý. Myslím, že 17. Tak já si tady dám takhle. Výborně, výborně, tady máme naše rybičky, krásný akvarium. Já určitě vím, že bych do budoucna chtěl udělat si plány na... samozřejmě, já než to tady vyžvejknu, na tu chovnou nádrž, ale určitě mi dejte vědět, kde ji najdu, protože samozřejmě na to vidím, že potřebujeme plány a já nemám vůbec ponětí, guys. Takže já určitě budu od vás rád, když mi poradíte, co a jak. Police, poličky nepotřebuju, to jsou takový zbytečný trošku věci. Každopádně, pro dnešek já vám děkuji, já teda ještě mimo záznam našetřím nějaký materiály s tím, že dneska jsme udělali zase hodně nový práce. Máme tady vylepšení druhý verze z pro našeho Simota. Máme tady modifikační stanici Moonpool, to vypadá krásně jak bazének. Máme tady ten stojánek, já nevím, ten velký barevný displej pro to vylepšování atd. Pak tu máme rozšíření budovy, kde jsme dali i dole nějaký podstavy, tady jsme udělali nový tohleto. Jinak kreativně jakoby všechno bychom nějak tak měli mít. Bavili jsme se zase nějakýho materiálu, podívejte se na to sami. Docela tohle začíná lézt pěkně nahoru, ta drahota. A tak tady máme další střínku. Tady máme to Cyclopsovo vylepšení efektivity motoru. To zatím nebudu používat, zatím zbytečný. Každopádně teda lidi, podíváme se ještě zvenku, jak je to krásný. Začíná se nám to krásně rozšiřovat, což je fajn, zergutzer fajn. Tady máme ten Moonpool, taková malinká krabička trošku, no trošku větší krabička. Budu to víst až někde daleko, prostě co to půjde. A já se tedy pro dnešek s vámi rozloučím. Já teda příští epizodě se zkusíme udělat tu monitorovací místo, protože to budeme nutně potřebovat. To nám bude vyhrávat suroviny a vraky v dosahu. Mluvíte o všem, je to jasný, co to bude dělat. Plánu to udělat někde trošku dál. Tady bych potom udělal někde nějakou chodbu. Ještě to trošku zvětšíme, protože potřebujeme udělat těch věcí trošku víc. To není jenom monitorovací místo, to je taky nutný, ale dá se to. Každopádně lidi, mějte se a pro dnešek zatím čau.